Ladies and gentlemen, na mě je hrozně. Chábrová sestra, dovedeš si to představit? Chábrová sestra, ne jako doopravdy, ale, ale jako jinak jo. Chábro sistro, jo. <laughs> Proč neděláš progres? Nejen v posilovně. Čet, ty jo, ok, ok, ok. Piu. Přece jenom už je tomu skoro rok, co jsem na self-improvementu, což... <laughs> začíná mít pocit, že každý, kdo se pustí na self-improvement, veřejně to hlásá, a tak dostane takový jako chábrovský vizor. Jako, ona fakt vypadá chábrova se hrát. <laughs> prostě jako... Ale když už není nic, tak aspoň nemluví úplně, úplně z cesty jako chábros, který to tam sype random generátor slov. Já si myslím, že chábr to dělá tak, že si otevře čet GPT a řekne čet GPT, napiš mi 200 náhodných slov, já je budu číst na, na videu. Toto zní trošičku líp, ale ne o moc. Určitě není nějaká ultra dlouhá doba, ale... Už jsem za tu dobu dokázal pozbírat nějaký ceny zkušenosti a vědomosti a zjistila jsem, že jsem několikrát. Prostě na začátku jsem udělal velký progres. To je vždycky normální, ze vždycky progres, protože to nejvíc vnímáš, jsou tam největší rozdíly pro tebe, oproti tomu startu nula, od nuly na něco je to vždycky největší progres, to je stejný jako když hubneš, máš řekněme 120 kg, chceš se dostat na, na 90, do 100 kg, těch prvních 20 kg jde fantasticky, těch posledních 10 kg trvá strašně dlouho, spoustě lidem to zebere nějakou chuť hubnou dál, protože určitou dobu nevidí progres. A to není to, že jenom zhubneš ze 120 kg na 90, že zhubneš 30 kg, nikoliv. To zhodíš třeba 40 kg sádla nebo 45 kg sádla, nabereš 10 nebo 15 kg svalové hmoty a to zabere samozřejmě svůj čas. Takže ty prvotní skoky jsou vždycky velký, vždycky patrný a vždycky je na sobě vidíš. To je celkem normální, jasný a pochopitelný. Samozřejmě. Ale prostě několikrát byly okamžiky, kdy jsem fakt se cítila zasekla a pořád Nej, se to nějak opakovalo. To se bylo stává. Jako třeba týden, když jsem se cítila fakt jako dobře, že nějakým způsobem se posouvám, rostu. A pak zase byl druhý týden, který za moc nestál, pak to zase nějak se jako prohodilo, pak bylo další období, kdy jsem se cítila takhle blbě. Pak jsem zase byla chvíli v pohodě. Okay. A důvod, proč jsem se cítila takhle blbě, že nedělám žádný progres, nebo aspoň jsem si teda, aspoň jsem se cítila, že nedělám žádný progres. Naslouchám. Tak ten důvod byl takový, že já jsem pořád měřila tu mezeru mezi svým současným a vysněným já. Uh, jasně, no a neposouváš si uh, žádný, žádný metr od svého žádný měřítko od svého prvotního já, kde si začala ke svému vysněnému já, ano. A to, to zní jako, jo, to, to, to je OK za mě, jo, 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 jo. Já jsem se jak idiot soustředila na to, co nemám, místo abych se soustři... soustředila na... Třeba na rozříkání se, rozmluvení se před tím, než jdeš natáčet video, chápu. To, co jsem dokázala, Ačkoliv to zní jako takový to typický motivační video, jako soustřed se na to, co si už dokázal, to jako hrozně zvládneš. Tak tady ty jako usměvavý motivační videa, tak takhle nechci, aby to působilo. Hele, a tak jako musíš se soustředit i na to, co máš před sebou, co tě ještě čeká. A neustále ideálně, co hodně pomáhá, je posouvat si ty cíle dál a dál a dál, jo? To znamená, já střelím. Chci zhubnout ze 120 kg na 90, super, až se tam dostanu, chci se dostat, dejme tomu třeba ze 16% tuku, nebo z 15% tuku, na třeba 12, nebo 11% tuku. Jo, a pořád, pořád, si to posouvat dál. A nezůstat zaseklej na jednom místě. Ale dobrý, hele, na rozdíl, na rozdíl od chábrata holka mě přijde, že nemluví úplně z cesty. Prostě vytiskni si teďka současnou fotku. Třeba ze začátku ze, ze začátku, když chodíš cvičit, uh -huh. nebo třeba začínáš chodit cvičit teď, tak si vytiskni současnou fotku, nebo jestli máš třeba už fotku před rokem. Není potřeba si ji tisknout, ono stačí si ji vyfokit, že jo, a ji třeba na displej a podívat se na ty rozdíly. Okay? Začátek posilování, nebo začátek jakýkoliv oblasti, ve kterých chceš udělat progres. Vytiskni si to, jak psychopat, nalep si to někam, kde často trávíš čas, třeba do pokoje. Záchod, můžu? Když jsi to na dveře, na nástěnku. Mm. A každý den, když kolem toho projdeš. Co je to za máničku? Myslíš Gagarinova bratra? <laughs> a to jsem ti chtěl tu nástěnku zvěřit. Ty je fakt někdo má, a jestli, jestli jsem úplný magor, prosím vás, řekněte mi, že máte doma někdo nástěnku, protože asi si představit, že máte fakt doma někdo nástěnku. Tak se porovnej s tím současným obrázkem. Nedělej to, neporovnávej se. Ja, já to řeknu takhle fakt, jako neporovnávej se. Ale OK, pojďme dál, já řeknu potom proč. A ono, uvidíš ten progres. Já ti sem hodím schválně fotku, že mi nevěříš, že tady to funguje. Fotku mě tady, když jsem začíná cvičit. A fotku, nevím, třeba to prohodím, budu to takhle mít na obou stranách. Tak fotku mě, když jsem začíná cvičit. Co kdyby jsi udělala pořádně třeba nechty? A fotku ha! mě třeba před dvouma měsícema. Nice, dobrý. Dobrý, dobrý, akorát... Uh... Jo, dobrý, dobrý, dobrý rozdíl, jako fajné. Schválně se podívej na ten progres. Neříkám, že jsem nějaký pepek námořník, jo, že mám nějaký svaly, ale tady jde o ten progres. Ty se musíš začít soustředit na ten progres. Já třeba se můžu začít soustředit na ten progres, co jsem udělala v meditaci. Tak, paráda. Takže doteď to bylo OK a teď už jdeme směr chábr. Medituj. Prosím, že řekneš aj, ať chodím rovně a zakončuju větu hlouběji. Prosím. Já dokážu meditovat úplně v pohodě třeba 10 minut. To je Což hustý by číslo. Na začátku tady té cesty, tak by pro mě bylo úplně týrání. Já jsem fakt nedokázal 10 minut sedět v kuse a nějak jako nad něčím nepřemýšlet. To by pro mě bylo plný týrání na začátku. Jasně, zase pomalýma kručkama, no. Naučit se vyčistit si mysl. A, ale proč, proč, vždycky k tomu seberezvoji patří, patří meditace? Nemluvím o tom, že jenom jako zbavení, zbavení hlavy veškerých myšlenek je takový jako úplný základ meditace jenom. Jo, to není meditace jako taková, to je jenom cesta k té meditaci. Dobře. Takže soustředit se na ten progres. Je to tak jednoduchý koncept, ale budeš, mnohem, budeš prostě mnohem šťastnější v životě a bude ti to taky víc motivovat. Budeš víc motivovaný, když uvidíš, že máš velký progres za sebou a že už se jako blížíš k tomu cíli, že je to strašně uspokojivý pocit, nedá se to moc popsat, je to prostě, musíš to nějakým způsobem zažít a jo, tohle video je prostě krátký a volmej vám to pořád ty věci dokola. Co není úplně špatný, že je krátký. A právě ten mindset je to, co tě posune dál. Protože hmm. já, jsem, já jsem měla hmm. prostě taky zvláštní období, kde jsem furt se soustředila. Ty videa nejsou dost dobrý, je tam moc střihů. Teď už je to OK? Dobře? No, tady nemám moc velkou nohu, mám málo svalnatý záda, prostě pořád jsem se soustředila na to, co nemám, což je takový strašně negativní a moc mě to nemotivovalo. Takže prosím, pouč se, vyfoť si. Tak co se týká moc střihů? naučíme se mluvit, rozmluvíme se, vyhneme se tomu, aby jsme se přeřekávali, vyhneme se cizopasným slovičkům, vyhneme se takovým věcem, jako je ⁇ a tak dále, a nebudeme se bát řečnické pauzy. Rozhodně ne takové řečnické pauzy. jakou dělá chábr. A jestli mě teďka ještě posloucháš, tak mě poslouchej. No, budeme mluvit stručně a k věci. To dost pomáhá na to, aby video nemělo... <těk> Tolik střihů, soráč, soráč. Fotky ze současnosti porovnej je s tím, když jsi začal nebo začala nějaké oblasti, na, který, na kterou se chceš teďka zaměřit. Jo, jenom, že to je, to je, strašně dobrý předpoklad. Hele, holka není tak marná, jak Arnošt. Holka, holka není tak marná, jak ten šílený, strašně optimistický a strašně neskušený chábřík. Ale, OK, já k tomu něco řeknu. Když si budeš dělat takovýhle fotky, tak tam je jeden předpoklad. Uděláš si fotku na začátku a pak strašně dlouho ne což tě samozřejmě bude iritovat. Já kdysi, když jsem opravdu měl přes 120 kg, skoro 130 kg, začal jsem cvičit a moje cílovka byla zhubnout na 90 kg, tak jsem si dělal fotku co týden. Byl to strašně krásný, zajímavý snímek, kdy to bříško lezlo pomaličku dolů, hrudník se rozšiřoval, tvaroval, rostly který svaly, já jsem neposiloval na velikost svalu, já jsem posiloval fakt na to a posilu do dneška na to, abych zhubnul, ne, abych měl velký svaly, velký bicepsy a velký blablabla. Bla bla. Bohužel zároveň s tím tomu se nevyhneš. Tomu prostě to jako nejde. Jestliže papáš kvalitně, narosteš na objemu, něco zhodíš, zhodíš sádlo, něco nabereš, to jsou svaly a tak dále a tak dále a v každém věku to chce trošičku jiný přístup. Ale když, totiž je ten problém s těma fotkama takovej, že když se vyfotíš na začátku, pak třeba po měsíci, pak třeba po měsíci, pak třeba po měsíci, pak třeba po měsíci, tak doslova a do písmene, tady je startovní pozice. Ty máš první měsíc takovejhle extrémní výstřel. Nebo pojďme to brát, pojďme to brát, jo, spíš takhle z tu křivku. Ty máš výstřel, padá ti rychle váha. A pak to jde pomalejc a pomalejc a pomalejc a pomalejc a pomalejc a pomalejc a, a ty si pořád děláš fotky a v určitou fázi máš pocit, že seš tam možná víc vyrýsovaný, seš tam možná tohle, seš tam možná tamto. Já jsem ve finále slavil strašně velký problém, že dostat se ze 13 na 11% tuku tehda, 10 let zpátky, se mě prostě nepovedlo to nešlo. Snažil jsem se do toho jíst co nejlíp a strašným způsobem mě to demotivovalo. Já jsem se potom, já jsem se na to focení víceméně jde v půlce vykašla, protože uh, máš pocit, že fakt fotíš furt to samý. To ti potom ubírá. Jo, v určitou fázi se na to prostě vykašli, jek na nějaký mechanický styl, hlavně u toho cvičení, jek na nějaký návyk a snaž se dosáhnout prostě toho svého dalším upgradeováním, dalším vytvářením nové zátěže, prohazováním cviku, etc., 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 to focení samotný. Je, hle, to je stejný, jako když budu hrát na housle, tam to funguje trošičku jinak, protože ať seš sebe vystalentovaný první rok hraní na housle, je prostě skřípání, to je daný, nějaký takový obecný fakt prej. Poslouchal jsem, bavil jsem se s pár lidma z Filharmonie a podobně a prostě první rok hraní na housle je u každého skřípání, ať jsi sebe větší talent. A ty si přece nebudeš co měsíc dělat vzorovou nahrávku, aby se pořád poslouchal, jak skřípeš a máš pocit, že nemáš nikdy žádný progres. To ti demotivuje a po půl roce nejdil, po tři čtvrtě roce se na to prostě vykašleš, protože pořád ti to přijde jako skřípání. I když máš progres ve hbitosti prstů, v citu pro dotyk jedné nebo dvou strun, tak jak je potřeba, nebo prostě ve spoustě, ve spoustě věcí a na hrát neumím, učil jsem se hrát na kytaru, pak jsem si zlámal prsty. Toto není až tak špatný, podíváme se na ní ještě, řekneme si, řekněme si nějaký delší její video, zjistíme co a jak, ale ve finále to nebylo až tak zlý, jenom prostě ten nástřel s těma meditacemi. Musíš meditovat, abys byl lepší? Musíš meditovat, abys byl lepší? Abys byl výkonnější? Ne, nemusíš. Nemusíš. Tu plně jako sorry, když je ti 17, 18, 19, nad čím chceš vlastně jako meditovat, nad čím si chceš vyčistit hlavu. To je základ, že tam zase tolik není. U lidí, kteří pracují třeba 15, 16 hodin denně, jo, jedou nářezy a furt se jim v hlavě promítá, přemýšlí na to svoji práci, co budou dělat, kdy budou dělat, jak budou dělat, co vynechali, etc., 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 tam je to docela důležitý, bych řekl, vyčistit myšlenky, ale v rámci mladšího člověka, který se tím odvaří v posilovně, tak myslím, že ta meditace skončí tím, že velmi rychle usneš. No, spíš teda začne, jo. Já bych mohl dělat asi nějaký motivační videa, ale já prostě nechci já jsem si řekl, že pro mě to absolutní blbost, abych lidem vykládal, co by měli dělat, když sám nežiju. Ten absolutně nejlepší, perfektní, dokonalý život, který by byl vzorový, abych mohl lidem vykládat, hele, tohle dělej takhle, tohle dělej tak. Jo. Mám domršený zdraví, mám uh, zdravotní problémy, se kterými bojuju, to je hlavně páteř a astma a uh, speciálně cvičením proti ním bojuju velmi efektivně. Ale abych o tom točil videa, jakože naložíš si, to ti pomůže, to ti pomůže, uvolníš endorfiny, roztáhneš plíce, roztáhneš krevní řečiště, spravíš si krevní tlak, zlepšíš saturaci, bla, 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 choď plavat, protože, bla, bla, bla medituj, protože, bla, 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 choď rovně, protože. Protože, když budeš chodit zhrbený, tak si křivíš záda, způsobíš si skoliozu, to celý. Žádný respekt mezi kýmkoliv jiným, čímkoliv jiným tam není. Jo, Medituj, aby si vyčistil myšlenky. Hele, vyčištění myšlenek, vyprázdnění hlavy od všech myšlenek je základ k meditaci. To je jenom základ. Tady už jsou z toho Vánoce, rozumíme si. Jo? Nevím. Nevím, no přijde mě to prostě takový docela zvláštní, ale jsem rád, že ta holka není tak úplně ztracená, jako je ztracený chábr. Ještě vás budu čekat další meditační nářezáci. A to se na co těšit. 你得三招，招，招。